Vím, že jsme tu první den, ale máme toho hodně. Země je placatá. Ďábel existuje. Slunce je mešuke. Toť vše, co dosud víme. Blahopřeji, maturanti! Lopatka a náhrobek v jednom. Až tě práce umoří, stačí jen píchnout do hlíny. Teda. Vidíš, je jako moje, ale máš novější model. Tati, proč začínáme tak brzo? Znáš naši přísahu. Kdykoliv, kamkoliv a i pro nálož. To je přísaha? Jo. Dobře se pamatuje, když se nerýmuje. Chci ti pomoct porobit valdrogany. Máchat mečem a sekat je do těla. Jo, jako ty. Jak se chopíš zbraně? Není cesty zpět. Jasně, je mi to úplně jasný. Určitě? Na tuty. Poprvé za svůj život se při pohledu na tebe neotřásám hrozným studem. Děkuju. Taky tě mám rád. A Mary má velkou novinu. Budu se vdávat. Znáš ho, je to můj brácha. Pardon, snoubenec. Pořád si na to zvykám. Snoubenec. Zní to divně. Je tu úterní nadělení. 3 bobany za cenu. 1, 2 zdarma, děti jsou gratis. Šikulka. Ať žije princ Chonsley, zatím žádný. Bezva, že jste mě přibrali. Váš otec bude pyšný. Ale chlapi, no tak. Nejsem bojem ošlehaný. Ty, jak je jedeme porobit, co jsou zač? Kruci, vypadl jsem omylem na zem. Měli jsme tu pěkné nadělení a já se při něm zranil. Všem je naprosto zřejmé, že to hraješ. Prosím. Ne, tati, jak bych mohl? Kdo si na mě ale poslal vůz? Ach tak, někdo ho poslal? Ano, přesně zatím si stojím, někdo ho na mě poslal. Pak je strestej. Co? Prďácký. Princ Chonsley, prďácký. Otřesný. Buďme prosím poctiví, věžci jenom kazí hru. Já vím všechno. Když myslíš, jaká vědecká teorie objasňuje fenomén, při kterém každých 18 měsíců slunce uprostřed dne mizí? Občas chce ďábel vojet slunce, páč oba tvoří oheň. Takže za ním občas vyletí a tak ho vyš***a, že v něm ten plamen uhasí. Správně! Nadrbaný ďábel vojede slunce. Doktorka! Doktorka! Al umí? Umí doktorka! Má dcera je doktorka a jmenuje se Al. Ale taková nešťastná náhoda. Teď si tady jen hleděl svýho, tahal koně za ocas, dělal tůdle nůdle, když v tom ho ten kuň kopnul do hlavy. Mám už teď několik dní ucpaný nos. Aha, to je běžné ochoření. Tato ucpanost v oblasti nosní se běžně léčí přiložením pijavic na váš penis kolem dokola. Čímž oklameme hlenové víly, načež přestanou tančit, a musíte pít svou moč. Svou vlastně? Ano. A kolik? Všecičku. Dobře. Výborně. Doktořina v praxi. Tak sere, ať mi ten špindíra Henryho vrátí. Tak fajn, kolik? Ne, kyblík není na prodej. Ošal ho. Nevím, příteli. Já nejsem žádný tululum. Mám kouzelné vajíčko. Poslouchám. Buď si necháš kačera, nebo ti dám vejce, ze kterého se vylíhnou 4 kačeři. A bude jeden z nich kyblík? Oh, jo. Ano, jeden z nich bude kyblík, ale to musíš sedět na vejci hodně. Hodně dlouho. A musím se svlíknout? Asi jo. Beru. Podal bych vám ruku, ale mám pořád ještě na kost zmrzlé ruce. Váže? Nic. Mám 2 kabáty. To je ale pazák. Aha. No vše. Ponesu ho v ruce. Skvěle. Zatím. Mějte se. Vezmete ho sebou. Pas jako Chonsley. Tak.
Pás jako čonsli! Pás jako čonsli! Kapitulace si žádá urozeného svědka, nuže... Chápu. Je to voprus.